Myslím si, že závod se vydařil velmi dobře. Na to, že vlastně Kostřeba Kroměříž byl, pro ně to byl první závod na její takové velikosti, který vlastně pořádal. Šli do toho vlastně naplno a udělali maximum, aby vlastně všechno proběhlo hladce. Byli nám nápomocní, takže myslím, že z tohoto pohledu je to všechno dobré. Za celý víkend tady jsme měli 103 lukostřelců, což je zajímavé, že se nám neodhlásil ani jeden človíček, takže to jsme byli velmi potěšení. Takže jsme měli naplněné kategorie, takže to byl velmi dobrý závod. Střelilo se mi moc dobře, já to tu mám ráda, už jsem tu byla víckrát a bylo tu i mnoho příjemných lidí, tak tu byla dobrá atmosféra. Já mám teďka malý cíle, protože střílím jenom krátkou dobu, takže můj další cíl je jenom nastřelit takhle dobře i příští sedlou. Střelilo se mi dobře, bylo teda jako vedro, hlavně v tu sobotu. Ale jako jinak to bylo super. Jsem spokojený, myslím teda, že v mixech jsme mohli být lepší, že tam jsem jako to pokazil, ale dobrý. To super, i počasí nám vyšlo. Sice to bylo trošku náročnější a trochu stres, ale dobrý. Rozhodně jsem spokojená, jsem vůbec nečekala, jako že by to mohlo být takhle dobrý. No. Určitě bych chtěla stříhat ještě dlouho, ale tak další jako závod, takový nějaký větší, by bylo asi terénní mistrovství.